samozřejmě vidějí. Hele, frgáli. Jo. Doleva, jo? To je tamhle rovně hrvá. Tamhle rovně hrvá, jo. Dobře. Přes ty kole. Do trubu máme. To dáš do toho, víš? Nedám. Dobrý. Včera jsem mohl dělat akorát takhle jako... No, přesně, a teď budu dělat. No, to určitě nebudu dělat. Včera by to vlastně vyhovovalo. Já jsem to říkal, kapi, si pojďme stavě. Ale nikde není psaný, že jsme podepsaný, když bude cesta rozbitá. Dáme si další fintu, bouchíme labirintu, neházím fintu do žita. Já jsem tě to říkal. Mějte krásný zbytek prázdnin, zase někdy ahoj, divokej, ten uhlavy, zdraví Vizovice, čau! Mějte si rádi a když ne, tak si aspoň respektujte. Mějte se fajn!